budeme hrát. Zpívat. A tančit. A smát se. Těší se zase na konce. Kdo se těší? Tak skoro všichni se těší, je to dobře. Tak a děti, viděli jste někdy takhle dva klavíry na podiu. Na tenhle klavír vám zahraje Evička Adamová. A tamhle na ten, co hraje Matouš, bude hrát David Voneš. Přiznejte se, my se nebudeme zlobit. Viděli jste někdy takovéto krásné dva klavíry, dvě koncertní křídla, že by na ně někdo hrál dohromady? A kde jste to viděli teda? V Brně? No v Brně se kolikrát hraje i na čtyři klavíry. Kdo ještě tady, holčička se hezky hlásila, kde jsi to viděla? Ty v tom růžovém tričku. Ale máte povědomí o tom, že to funguje. Tak teďka se nebojte. A kdo to ještě neviděl a neslyšel dohromady? No je vás docela dost, takže dneska to uvidíte, uslyšíte poprvé a až se vás zeptáme, tak už budete vědět a řekneme, že jste to viděli. A Evička s Davidem nám zahrajou koncert v romantickém stylu. Matouši, jak si představuješ romantiku? Povídej. Tak, já nejprve udělám to, že všichni stichneme. A jak já si představuju romantiku? Romantiku si představuji tak, že sedím někde u vody, svítí krásně sluníčko, je krásná blankitná obloha, občas se objeví někde nějaký mráček, říkám si, to je krásný beránek, a teď napiju se pramenité vody, kterou si načepuju někde ve studánce u lesa a cítím se úplně krásně. Děti, jak si představujete romantiku vy? Co? Napadne vás něco? No, podívej. Rozšvětlí květiny, krásná luka, to je romantika, krásná. To říkal tady Matouš, takže to máme krásné romantické představy. A romantismus v hudbě se těm představám dost přibližuje. Skladatelé, ale třeba i básníci, spisovatelé, malíři, tvořící v období romantismu se nechávali unášet svými myšlenkami a krásnými představami, jak by mohl být svět hezčí, lepší, než byl právě na přelomu 18. a 19. století. A my si v dnešní době také představujeme různé romantické představy a necháváme se jimi unášet. A stejně tak se nechala unést i paní skladatelka Katerina Rolin. A právě od ní vám ten koncert v romantickém stylu zahrají Eva Adamová a David Voneš. A Matouš mi romanticky pomůže vstát. Děkuji. A ještě jednu romantiku, chlapci, to si zapamatujte. Od dob romantismu platí na dámy toto. Bylo to romantické? Jo. Peruku líbám. Tak na to přijdete, až budete starší, že to opravdu romantické bylo. Tak teď přivítejme Evu. Padl mi nos. Evu Adamovou a... A Davida Voneše. Krásný hudební zážitek a ještě vás jednou poprosím. Buďte úplně potichoučku. Teďka můžete zatleskat, ale při hře buďte potichoučku. Děkujeme.
Na trubku nám zahrál Zdeněk Hrabal a na klavír ho doprovodil jeho bratříček Lukáš Hrabal. Slyšeli jsme populární americkou dětskou píseň, také z období romantismu. A jmenovala se Skip to My Blue. Vidíte, to bych si tě teda chtěl zeptat. Myslíš si, že celé toto dopoledne bude probíhat jenom okolo romantismu? Nepak, Matouši, s romantikou v tuto chvíli končíme a couhneme o 100 let zpátky do období klasicismu. Ježíš Maria, to se mi ulevilo. Klasicismus, klasicismus. Já už vím, a jestli pak víte i vy děti, co je klasicismus, nebo jaký známý skladatel v období klasicismu komponoval. Víte to někdo? Kdo? Wolfgang? Ano, Wolfgang. Šikulky. Ale my se nyní vzdálíme úplně od hudby, protože v období klasicismu také žila a panovala jedna velice důležitá žena. Pro nás, pro všechny. Narodila se 13. května v roce 1717. A děti, víte, kdo to byl? Správně. A ta pro nás udělala důležité věci. Od té doby chtě nechtě chodíme do školy, ale tím, že můžeme chodit do školy, a vlastně i musíme, tak nejsme co? Hloupí. Ano, řekli jste to hezky. Já z toho mám obrovskou radost, že my v podstatě podle takového dokumentu, který Marie Terezie zpracovala, byl to všeobecný školní řád pro všechny císařsko-královské země, a ten umožňoval, že děti nemuseli makat na poli, holky a kluci mohli začít do školy. A od té doby náš krásný stát nebo země v té době na území dnešní České republiky bylo furt méně a méně hlupáků. A jenom vzkvétá a vzkvétá. A přejeme si, aby těch hlupáků bylo co nejméně do budoucna. Já si myslím, že osvícená to byla žena Marie Terezie. Proto se i tomu období, kdy panovala, říká osvícenské reformy a na ty potom navázal její syn Josef II. A děti, víte, kolik měla Marie Terezie dětí? 16, správně. A kolik měla poměr chlapců a děvčat? 11 bylo holek, dívek, děvčat a tím pádem 5 kluků. U nás tady v rekonstruovaném krásném zařízení pro pořádání výstav v domě Štěpánka z Netolic teďka probíhá výstava Marie Terezie. Byli jste na ní už někdo? Tak se tam určitě běžte podívat, možná, že tam potkáte i mě s Jitkou. Bude tam až do 11. června, takže určitě ještě dost času, ale už je čas poslechnout si právě koncert v klasickém stylu, zase na dva klavíry, takže už se vás nebudeme ptát, jestli jste někoho viděli hrát na dva klavíry, protože už jste viděli. A zahraje nám ho Markéta Řemnáčová a Petr Machač. A i hned potom uslyšíme Jaromíra Spurného na violončelo. Zahraje vám dvě lidové písničky Týnom Tánom a Vrca děvče. V doprovodu naší milé Ivanky Sedlecké, učitelky klavíru. Thank you.
Děti, při minulém vstupu jsme se přenášeli o 100 let, ale teď, co kdyby jsme se přenesli o několik tisíc let zpět, co vy na to? Jo, nebo ne? Chcete cestovat v čase? Například, já bych si cestoval časem třeba do roku 2600 let před naším letopočtem. To je zajímavá doba. No, protože v této době, v 6. století před naším letopočtem, žil kdesi u Středozemního moře otrok Ezop. A když se řekne Ezop... Co vám to řekne? Bajky! A co jsou bajky? Co je bajka? Ale hlavně zvířata... Ano, správně. A zvířata mluví... Tak, to je úplně to... To gro, co jsme teďka chtěli slyšet. Takže vám nebudeme vykládat, co je to bajka, protože vy to všichni víte. A já znám jednu písničku o Ezopovi, který si povídal s bravencem nebo s mravencem? Brabenec nebo mravenec. Ono je to teď úplně to samé. Ano. Jitka to třeba někde našla na internetu. Strej na Google. A já, teta Wikipedie. A oba nám řekli, že brabenec a mravenec je jedno a to samé. Já se jdu připravit. A já teďka zase, děti, když domluvíme a hrajou žáčci naše děti, tak se snažte být ticho. Takže naučíme se tak, když přijdu a udělám. Ještě trošku na to zapracujeme. No to je úplně dokonalý. Tak teďka mi dovolte, abych přivítal naší paní Jitku, která zahraje na kytaru, s jednou holčičkou, která se jmenuje Eliška Bastlová a ta bude zpívat právě píseň od Jaroslava Ježka s textem, že to napsal ten text. Právně, řekni to do mikrofonu, myslíte? Perfektní, tak si to užijte a poslouchejte tu bajku. Se zo mravence
teďka bych to dlouho nezdržoval. Přivítám růžového pantera. Co je růžový panter? A úplně ten růžový panter se říká něčemu? Diamantu. A dneska nám tady předvede pan Petr Machač na trombon a jeho milý pan učitel Petr Graman, který ho doprovodí na klavír. Vítejte, Péťové! Slyšíte Janu Kučerovou na zobcovou flétnu a zahraje vám Nice and Easy. Víte, co to znamená? Nice je... Dobrý. Nebo krásný, ne? A Easy? Lehký. Ano, tak bude hrát krásně a lehce. Thank you.
Milé děti, nastal čas vás seznámit s písničkou, kterou si všichni na závěr společně zaspíváme. Už jste na to již zvyklí, že si vždycky něco na konci zpíváme. A je to písnička z filmu Muzikanti, kterou napsal pro mne pan básník Jaromír Nohavica společně se slovenským zpěvákem a zlatým slavíkem Petrem Smoríkem. A vy máte na druhé straně svých programů, ale teďka s tím nešustěte. My ji nejdřív zaspíváme s mojí žačkou Magdalenkou Jandovou a vy jenom si tak pobrukujte s námi, abyste věděli, jak ta písnička zní. Znáte někdo pana Jaromíra Nohavicu? A jakou znáte písničku od něj? Čumíky. Koza. Ano. Ano. Takže znáte. Tak teďka budete mít jedinou možnost tady na nečisto potichoučku vnímat tuto písničku, svůj kříž neseme, kterou si na závěr všichni zaspíváme a poprosím vás opět o krása. Nešustit ještě, dovedíme to. Nešustit, nešustit. A vítám Magdalénku Jandovou a Jitku.
její choreografie se jmenuje Káně Myšilo. Káně, více, co je to Káně? Jo. A myši? Jsou myši. A Káně ta loví myši. Thank you.
Tak děkujeme za krásný poplesk. A pro tanečníky, pro nás je dobrý poplesk. Za tým děkujeme za krásný poplesk. Děti, už možná někdo víte, že naše základní umělecká škola zde v Třeboni otvírá od nového školního roku literárně dramatický obor. Víte, co to znamená, literárně dramatický obor? Dramaťák. Co to znamená? Literárně, že se to opírá o literaturu, čili o text, o písmenka, o slovíčka, které skládají věty a ty vypráví nějaký příběh. Takže v naší škole učíme hudbě, tanci, výtvarnu a budeme i hrát. A Matuši, že bychom tady dětem něco zahráli my dva? Tak já nevím, nejsme odborníci, ale jestli by děti chtěli. Chcete, aby jsme tady ukázali nějaké... Tak jo nebo ne? Jo! Tak děkuji. To bylo co já? Já to vím, že to bylo jo, nebo ano. A děti, teďka zase uděláme. A my to zkusíme. Dobrý den. Dobrý den. Jsem tady, pod jabloní. Kdo jsi? Jsi krásná. Jsem Liška. Pojď si se mnou hrát, jsem tak smutný. Nemůžu si s tebou hrát, nejsem ochočená. Ach, promiň, co znamená ochočit? Ty nejsi odsud, co hledáš? No, hledám lidi. Co znamená ochočit? Lidi mají pušky a chodí na lov. To je nepříjemné. A chovají také slepice. To je jejich jediný zájem. Ty hledáš slepice? Ne, já hledám přítele. Co znamená ochočit? To je jedna dávno zapomenutá věc. Znamená to vytvořit pouto. Vytvořit pouto? Samozřejmě. Ty jsi pro mě zatím jenom malý chlapec, podobný tisícům jiných malých chlapců. Nepotřebuji tě. A ty také nepotřebuješ mě. Jsem pro tebe jen liška, podobná tisícům jiných lišek. Ale když se mě ochočíš, budeme jeden druhého potřebovat. Ty budeš pro mě jediný na světě a já budu pro tebe jediný na světě. Začít chápat. Existuje květina, vypadá to, že mě ochočila. To je možné, tady na zemi vidíme spoustu takových věcí. Ach, to není na zemi. Na jiné planetě? Ano. A jsou na té planetě lovci? Ne. Jsou na té planetě slepice? Ne. Nic není dokonalé. Tak děti, věděli byste, z čeho to byla ukázka? Malý princ, správně. Tak a teď se mile přesuneme k tomu, že někdy hudebníci, výtvarníci, tanečníci musí hrát, protože každý v životě má nějakou roli. Vy teďka třeba například máte roli, že jste zde jako diváci na výchovném koncertě. Paní učitelky hrají roli, že jsou dneska vašimi vychovateli na výchovném koncertě. Je to takhle brát? Je to možné? Jo. Tak my vyzkoušíme, co se stane, když nám budou hrát divadlo dva nástroje. Budou hrát, prosím, ještě bude něco jiného? Tak promiňte, já nevěděl. Bude něco jiného? Já jsem myslel, že jsem úplně ztratil roli. Nemáte nějakou roli někdo? Tak já si nějakou roli udělám. Já jsem si tady vytvořil takovou malou roličku.
A předtím, než uvidíme, jak se budou s námi, jakou s námi hrát dva hudební nástroje, tak nám zahraje Ilka Tlačilová s Romankou Čadovou. Co nám zahrajou, děvčata, vědí to? Arabelu. Tak, a poprosím vás opravdu, buďte nešustit. Teďka bude žestový soubor pod vedením Petra Gramana a uslyšíte souboj žestových nástrojů.
Ernesto Lecuona byl kubánský skladatel, který se často inspiroval španělskou hudbou. Složil například svitu Andalusia, ze které právě za chvíli uslyšíte jednu část a ta se jmenuje Andalusia. Původně byla celá svita napsána pro piano, ale jak už to tak u nás muzikantů bývá, různé hudební nástroje si skladbu upravili a přizpůsobili pro sebe. Děti, víte, co je to Andalusie? Tak neposlouchej. Ty, který si řekl, že to nechceš vidět. Jo? A já jsem tě... To byl ten druhý. No, tak to je jedno, tak ten druhý vedle. Já ho mám bebočku. Tak, Andalusie je část Španělska. Je to ta nejkrásnější část, která leží u pobřeží Středozemního moře a Atlantského oceánu. Je známá pro svou maurskou architekturu. Když uvidíte někde krásné fotografie ze Španělska, tak jsou to zajisté právě z Andalusie. K nejznámějším stavbám patří třeba palác Alhambra v Granadě, nebo mešita v Kordobě, věže v Seville a tak dále. Tak a já se teďka teprve můžu opravdu dostat, abych si vás nechal vcítit do toho pravého, nefalšovaného hereckého souboje mezi kytarou a akordeonem. Kytara je nástroj, který je trnkací, strunný, má libozvuké tóny, které rozehraje paní Jitka a další agresivnější, velmi dynamický nástroj akordeon bude soupeřit v tónech Andalusie. Tak a pozorně se zaposlouchejte.
Tak, chci se zeptat, cítili jste tady ten souboj? Bylo to slyšet. Byl tam dialog, rozmluva. Akordeon odpovídal kytaře a kytara odpovídala akordeonu. Dalo by se to tak říct? Jo. Tak to už jste trošku cítili. Tak ještě předtím, než budete na oběd, já bych vám chtěl bych poděkovat vašim paní učitelkám, že vás vedou ke kultuře, že vás vodí na tyto koncerty, za to jsme moc rádi. Teďka ještě. Já sám za Zuzku bych chtěl poděkovat našim paním učitelkám, panům učitelům, paním zástupkyním a hlavně našim milým žákům a jejich rodičům za to, že to s náma všechno dělají. Teď už vám představím předposlední číslo. Je to akordeonový soubor, zahraje pod vedením milé paní učitelky Lenky Slaninové. A potom si zaspíváme tu písničku, kterou jsme si říkali. Já tě viděl, to nevadí. Tak potichoučku poslouchejte a pomalinku se už těšte na oběd.
jdeme úplně do finále. Teďka si můžete zašustit takhle těma papírama. Ukažte mi, máte ho, všichni. Tady někomu spadlo, tady tak. Teďka, ty papíry si vemte před sebe. Vidíte na to, na ten text. Na ten text ty písničky vidíte všichni. A tamhle na ten. Tak vidíte na tenhle. A já sem pozvu celou Zušku a uděláme takový velký sbor. Děti ze Zušky, učitelé ze Zušky a vy dohromady zapijeme tu píseň, kterou jste ji slyšeli. Kříž, jak se to jmenuje? Perfektní. Takže potlesk. Zatleskujte si. Perfektní. Pojďte. My už jsme si to nacvičili, menší dopředu, větší dozadu. Písničkou ahoj krásně na cestu.